Čau lidi, teď si ukážeme mapu Mudpit. Tato mapa má pouze jednu variantu a jedná se o derby. To znamená, že se budeme pořádně rasit v autech. Máme nastavený 2 minuty, takže jdeme na to. Tady vidíte, jedná se o takový krásný kruh. Velkou hliněnou plochu. Ve který to budeme pořádně rozjíždět. Tak, máme první takedown. Uvidíme, jestli dáme ještě jeden. No, moc se na to tady nemůžeme rozjíždět. Tak, uvidíme, jestli to něco naberem. Zbývá nám posledních 36 sekund, tak uvidíme, jestli tady něco sundáme ještě. Shit. No, tak co je? Tři, dva, jedna. OK. Takže jsme skončili na 5. místě, máme jeden frak. A tohle to je mapa Mudpit, takže díky za shlídnutí a podívejte se na další mapy. Čau.